Tady je, bacha, ať to nás nenapadne, myslím, že můžu zkoumit. Tak. Ne! Teď dívám na mobil, kurva. Fotíš to. Já nemám tu apku, tak počkej, gato, fotím. No tak ty jak ví kam jede bez tak, to je v prdeli. Ty máš taky aplikaci na mobilu, vole, která ti ukazuje tu dálku. Však já se na tu aplikaci dívám, to je ten problém, potom se nedívám na cestu. Tak, teďka je tu rovně. Zadní doprava na další. Už fakt víc nebylo. Tak to bych umřel, jak neřídit. Easy. Počkej, až ty za chvilku nadperu stromu, to teprve bude něco. Však vidíš jenom půlku na toho skla, nebo jenom to sklo a střechu. Však? To je vymýšlená hra. Půvni se doleva, to nevidíš nic, zem. Červená zóna. Jo, dneska jsem byl sám a... Wow! No tak... Tak bych si posvětlil. Posranej strom! A jede! Kam jedem? Au. Dobrý. No, tak díka. Asi díka. Asi nejedem, vole. Tohle jenom na efekt. Okay, tak jo, tam jsme jeli, tak kam jdem, hoši? Naštěstí... To jsme teda dojeli, jako. Teď už to nikdo nebude aspoň využívat. Naštěstí je to kousek, to má vybraný místo. Oh. Ups, tohle jsem si nevšiml. A pak se pustíme do mise. OK. A jdeme ven. Můžeš prosím tě uhnout? Ještě kousek. Jdeme zpátky a jdeme ven. Hop, a vyskoč. No tak. Nádhera. Hlavně opatrně. OK. Tohle auto se nedá řídit. Motorka. Jak to pleská. Teď tě budou lehnát, jak budeš řadit. Tam byl nějaký divný šutr. Pak tak stral po tom předním kole. Ty vady to. Easy. Uff. Ještě, že to nám dílí, protože se nezabývají nějakýma pravidlama, ty vole. Nemají ti co sebrat, jo. Tak vyřešíte samý pravidla a tam můžu, tam nemůžu, kurva. My prostě jedem. Já nevím, ale řekl mi, že to auto neumí plavat. To je ten problém, vyřešíme, až nastane. Oh, teď bude bombasticky, pánové. Oh, fuck. Hele, když skončí s tím autem ve vodě, zabije nás to instantně a... Nebo z toho můžeme ještě vystoupit. Já nevím, ale neskoušel. Tyvo, jak tam jezdíte po tom svalu, kurva, idioti. My máme neřidiče jako řidiče. Tyjo, to jo, no. Týpek bez řidičáku nás vede za tebou. Hele, ale... Můžu někdo troubit? No, natoč se, bokem k něma tě můžu stejnout. Můžu to stavit? Tady může někdo troubit. No, okej, okay, já jsem skoro mrtvej.
Oh. Mně se nepodařilo vystoupit. Vyjebaný. Kurvy, jak usměl show. Ale lidi, moji ty tvoři viděli jste, jak jste úplně odhodili to auto. Ale já jsem tam i dvakrát tím rukovnice střelil, že jsem se vůbec netrefil, tyvo. Já, kdybyste ještě chvíli počkali, tak jsem po nich začal střílet. Hele, taky. Ale počkej, proti nám jede auto, jo, a on místo toho, aby třeba projel kolem, tak to jo, pere, nebo tyvo. Místo toho, aby řekl, že byste na ně začali střílet, tak prohlásí, tím, že se tady troubí. Chtěl pozdravit. Kámo, borci asi nevěděli, vole. Tak to tam napálil, ty vole, čelně proti. To je upravý borci. Nechal dole nevystřelíš, ale proti. Ne, jedno nevystřelíš, ale tyhle, ten bude čumě. Tak ten určitě čuměl. Ten... Kámo, ten určitě čuměl, ty vole, jako prase. To jako, to bych taky čuměl. Já myslím, že to nečekal. To bych taky čuměl.